S tímto volem už stočit nebudu. Teď tenhle čurák, komerčák není schopný absolutně nic čapnout. Jaká to už neštimuje v tým týmu, no. Konec školy a tak podobně. Kameraman odchází, když už se nikdy neuvidím. Tak jo. Tak se psu musel lábat pokud. Baraflávku, dojste někdo ten dnešní, prosím tě? Urrrr. Jak si bere? Kurva, ono to nevětší. Ty vole, tak ta kochu pro normálně byl půlkou v dírce, že ty vole? To po břichu zajel. Ty pičo. Já nebudu pičovat.